Já jsem sem vlastně přišel z kraje, vlastně jakoby novej trenér, s tím, že jsme měli nějaký cíl jakoby hrát ten nejlepší fotbal, co se dá, vybrat ty nejlepší hráče, což si myslím, že se povedlo. Samozřejmě je to takový, že zhodnotit, já ty kluky znám prakticky ze soutěží, když jsme ještě v Dovách hráli proti ním jako Karlovicím, ale já bych to zhodnotil výborně, protože tréninková morálka je dobrá, ty kluci chtějí hrát a prakticky sledují ten fotbal celkově, motivuje každý vyhraný zápas. My jsme prohráli nešťastný zápas ze Zbraslaví a prakticky šli jsme do dalšího zápasu s Viktorkou a ten se nám podařil, takže prakticky ta síla v tom týmu je. Já bych hlavně chtěl poděkovat hráčům všem a hlavně panovi Nonouškovi, který tam prostě to je, bez něj by to nešlo, to je člověk, který tam ten fotbal táhne a předseda to sám. A prakticky je to, těch lidí tam není moc, co se kolem toho točí, což si myslím, že škoda, ale prakticky i za to, že nám ty podmínky vytvoří takový, jaký máme klukům vlastně celkový, takže já si myslím, že ten půl rok byl úspěšný pro Kralovice a nemáme se za co stydět. To, že dnešní zápas vyšel nerozhodně, to nás vůbec nějak nesráží. My se na to připravíme a určitě to příště zvládneme. Co se týče našeho působení v Přeboru, převzal jsem mužstvo, když bez porážky prošlo A třídou. Abych pravdu řekl, trošku jsem váhal, jestli to mám vzít, protože při prvních tréninkách jsem si nebyl jist, jestli tohle mužstvo má na Přebor. Potom jsme hodně doplnili o 2-3-4 hráče, mužstvo se stmelilo. Po první porážce jsme vlastně pak projeli Přebor bez porážky a máme dneska 36 bodů a vstřelených branek 6, což znamená, je obrovská vizitka hlavně brankáře Michala a celý obrany, která, tomu si myslím, že vděčíme 60%, zbývajících 40% jsou hráči, kteří samozřejmě té obraně pomáhají a nenechávají v nesnázích a bránějí zrovna tak dobře jako ta obrana. Góly jsme dávali většinou ze standardních situací, nemáme vyloženě útočníka, který by byl klasický útočník, ale i tak jsme nedali zase nejmín gólů, ale dali jsme jich asi 27, tuším. A samozřejmě s prvním místem jsem spokojený, máme 3 body náskok a co bude dál, nevím, protože jsme ještě nemluvili o tom, spíš si to chceme teď užít, máme dneska rozlučku, chci, aby se kluci pobavili a užili si to, protože udělali za ty 3 měsíce obrovský kus práce. Divizní ambice, to je prostě, jako samozřejmě, kdo by nechtěl hrát vyšší soutěž, jo. Je to, ale samozřejmě všichni to vědí, že je to o jiných penězích, víc cestování, víc času strávíte na tom fotbalu, všichni jsou tady kluci, kteří vydělávají, mají třeba svoji firmy, takže prakticky to je tako, já osobně bych to viděl tak, že ten Přebor je prostě dobrá soutěž, ne tím, že bych nechtěl říct, že jakoby ta divize nebyla, ale ten Přebor je opravdu víc sledovaný a ty kluci se můžou víc dívat na ty fotbaly, protože ten pražský fotbalový svaz a vůbec ty, co se točí kolem stránek, to prostě dělají vynikající a je to takový, já osobně se líbí ten Přebor víc a ne, zase si nemyslím, že by tam byl nějaký extra velký rozdíl, co se týče herně. Samozřejmě jsou tam kvalitní hráči, i ligoví hráči, my tady máme taky kluka, který Jirka Nová, který má zkušenosti s ligou. Určitě bychom to třeba zkusili, kdyby se na to sehnali peníze, ale to je kdyby, to prostě o tom mluvit. Hodně týmů to odřeklo, všichni to vědí, že ty, co vykopali, nechtěli hrát, protože nemohli finanční podmínky, takže my jsme spokojení momentálně za to a co bude za půl roku, to nikdo neví, jestli tady budeme pohromadě vůbec. Takže já si myslím, že ten Přebor je adekvátní k těm Kralovicům. Samozřejmě, kdyby se povedlo něco víc, tak je to nadstandard a samozřejmě za to budou určitě Kralovice jako takový rádi, ale zatím hrajeme Přebor a my se soustředíme na ten Přebor.